Je za námi velká cena, poslední soutěž letošního jezdeckého festivalu. U mikrofonu vítěz Jakub Novotný z Perim 1. Jaký byl vstup do soutěže? Tak vstup, základní kolo proběhlo podle očekávání. Snažil jsem se Perio hlavně skoncentrovat, protože to byla první jeho start tady na těchto závodech. Přeci jenom ta hala je něco ojedinělýho na našich kolbištích. Je tady spousta světel, diváků, ale Perry až na malý škrtnutí o jedničku to zvládnul perfektně. S parkourem si doslova pohrál. Na všechny nástrahy si myslím, že jsme se připravili, zvolili jsme dobrý plán na prohlídce a vyšlo to, měli jsme čistý parkour s dobrou pozicí pro rozeskakování. Nebyl to přeci jenom trošku risk přijet až na poslední chvíli a vlastně bez, tak říkáš, bez přípravy, bez přípravného startu, řekněme, odstartovat rovnou velké ceně? Je a vyplatilo se to. V podstatě s Perrym se natolik známe a máme za sebou takové starty, že myslím, že si to můžu dovolit a vím, co si můžu dovolit. 6 dvojic dokončilo základní parkour bez chyby, což bylo poměrně hodně z té finálové desítky a tam se nakonec ukázalo, že poslední překážkou, 9. překážkou finálového kurzu byl čas. Ano, bylo to tak. My jsme na to mysleli ve finále a snažili jsme se zkracovat obraty, ale ne zase tak úplně, abychom neměli nějakou zbytečnou chybu. Přece jenom nebyl to jenom první start na těchto závodech, ale byl to vůbec první Perryho start v této jezdecké sezóně 2015. Vy jste určitě sledoval starty před vámi ve finále, takže jste věděl, kde ty chyby přicházejí. Poměrně hodně chyb bylo v kombinaci a samozřejmě ten boj s časem se prohrával většinou při tom nájezdu do závěrečné pasáže, do závěrečné distance. Tam bylo potřeba hodně zkrátit. Na to jste myslel už od začátku, nebo jste vstupoval do kolbiště s trošku jinou taktikou? Myslel jsem na to od začátku. Věděl jsem, že problém bývá kombinace, která byla extrémně krátká. A na to jsem se připravil. Obraty, kde jsem nahnal čas, tak mohl jsem si dovolit koncentrovanější a klidnější nájezd na kombinaci. Vyšlo to, jsem hrozně rád. Po vás šel do arény ještě včerejší vítěz, Karamuš Cet s Jaroslavem Hatlou. Tam chybělo hodně málo. Myslel jste, nebo když jste zjistil, nebo když jste si začal myslet, že by to mohlo vyjít přeci jenom. Vím, že po chybě, to je jasné, ale přeci jenom on byl rychlejší. Jo, bylo to. Nebylo to zase tak dlouhé čekání, ale museli jsme čekat, po mně šli ještě dva koně, ale já jsem se snažil načasovat ten parkour tak, aby nám to stačilo na co nejlepší umístění. To, že jsme vyhráli, jsem se dozvěděl až na opracovišti, protože jsem zrovna krokoval. Dnes tady byl i majitel Perryho, Aloj Starosta, jaký byl jeho první komentář, jak on to prožívá vůbec ty jeho starty? Já myslím, že mě nic neřekl, jenom, že super a nějak neměl slov. Jaký bude další závodní osud Perryho a vás? Připravíme se v krátkosti na venkovní sezónu, kde přeci jenom si myslím, že máme ještě mnohem víc, co nabídnout. Velké parkury na velkých kolbištích jsou, myslím, Perryho doména. Tam si můžeme dovolit mnohem větší překážky, mnohem větší kurzy, než tady byly dneska, si myslím. A takže směřujeme všechno na velké ceny a mistrovství republiky. Díky za rozhovor. Díky taky, děkuju moc.